Martine, výhra nad Plzeň doma 1-0. Jaké jsou pocity, jak bys utkání zhodnotil? Tak Bejku, pocity jsou samozřejmě dobrý, ne, po vítězném zápase, takže jsme všichni šťastní, ale musím říct, že Plzeň byla fotbalovější. My jsme věděli, že můžeme uspět, když budeme kompaktní v bloku a enormní bojovností, no, což si myslím, že jsme splnili. Samozřejmě měli jsme trošku štěstí, protože Karel předvedl několik výborných zákroků a výrazně nás podržel. Posunuli jste se na první místo tabulky, vím, že to neřešíte, ale je to takový příjemný bonus za to obrovské odbojované utkání. Tak nejdůležitější jsou ty tři body, jo, protože pořád je začátek a jestli teď někdo první nebo pátý, samozřejmě je to příjemnější, ale pro nás, my jsme měli teď tu těžší sérii Teplice, Plzeň, Boleslav a po těchto třech zápasech uvidíme vlastně, jak na tom budeme. No. Teď si myslím, že bylo důležité, že jsme napravili tu prohru z Teplic a že ty body zůstaly doma. Ty jsi se vrátil po lehčím zranění, jak jsi na tom zdravotně a jak se ti hrálo? Tak zdravotně už je to lepší, ale samozřejmě ještě nejsem úplně 100% fit, takže jsem to měl dost a jsem rád, že už je konec. No. A jak jsi užil atmosféru a závěrečnou děkovačku? Tak samozřejmě, že po takovémhle zápase to bylo úžasné a doufám, že toho bude přibývat a že takových děkovaček bude co nejvíc. Jardo, vítězství 1-0 doma nad Plzní, rozhodující gol si střelil právě ty. Jak jsi ten zápas užil? Tak užil jsem si ho až po, co jsme vyhráli, protože tam jsme museli makat celý zápas, 90 minut jsme celý tým odjezdili, vlastně až jsme byli úplně vyčerpaný, mě už tam ke konci brali i křeče, takže, ale pak ta děkovačka, ty diváci, to bylo něco parádního, takže jsem za to strašně rád a užil jsem si to potom. Sice tě brali křeče, na druhou stranu jsem se chtěl zeptat, kde v sobě bereš takovou energii, aby si přesprintoval v jakýkoliv minutě proti hráče. Tak to máme asi něco z přípravy naběháno, ale jako to střední záložník, ten to musí mít sobě a hlavně musí dřít, protože pro tým a vlastně tam dřeli všichni a to, že se takhle přeběhne hřiště, to nevím, no, kde se to bere. Rozhodnul se domácí utkání s Plzní jediným gólem, je to zatím nejvíc, co jsi v kariéře zažil? Tak já si myslím, že jo, ať už dorostenecký nebo takhle profesionální, myslím, že je to zatím nejvíc. Jak bys ten gól popsal? Tak popsal, bylo to po standardce a nedávám moc gólů vůbec a ze standardky už vůbec ne, jak už jsem tady říkal jednu. A hlavou, no, já bych ho popsal, no. Byl to asi první takhle, profesionální i v dorosteneckých, možná i v žákovských kariéře, takže doufám, že nebyl poslední tohle. Před dvěma týdny si říkal, že jsi zdal gól k narozeninám, že bys narozeniny mohl slavit každý týden, neslavíš je náhodou každý týden? No, proti Teplicím to tam nevyšlo, no, tam venkovní zápas. Vypadá to, že je budu slavit jenom doma asi, když hrajeme doma ty narozeniny. A jak jsi užil atmosféru děkovačku? Tak to už bylo úžasné, protože už jsme věděli, že jsme tu Plzeň zvládli. Tam jsme přežili pár situací, díky bohu. Tam to Karlo zachraňoval na lajně, Nitry to tam vykopával jednou. Tyčku nám trefili, takže ale hráli jsme všichni na doraz a vyplatilo se nám to. Děkovačku se poprvé zařval Karel Hrbeš, přijde příště premiéra v podání Jardy Zmrhala? Tak doufejme, Karlo si to teďka zasloužil, nádherně nás tam podržel. Musím říct, že jsem byl překvapený, až co chytil, takže si to zasloužil a možná bych si to tak jednou přál zkusit, až se trošku rozmluvím. Karle, první nula v sezóně přišla proti Plzni, jak se ti to poslouchá? Tak je to hrozně příjemný, když to přišlo teďkom proti Plzni, takže je to úžasný pocit. Jak byste utkání zhodnotil, jak jsi to užil? Tak zápas jsem si užil hodně, byl jsem docela si myslím, že je hodně vytížený, což je pro brankaře lepší v tom zápase, když vlastně má nějaký to vytížení. A myslím si, že jsme odehráli rovnocenné utkání, jako neřekl bych, že by nás Plzeň nějak přehrávala, takže si myslím, že i po této stránce hodně velký spokoj. Po zápase jste se dostali na první místo v tabulce, že to neřešíte, ale je to takový příjemný bonus za to obrovské odbojované utkání. Tak určitě je to hrozně příjemný, ale jak jsi říkal, že vlastně jako my se tady na to nesoustředíme. Určitě jsme za to rádi, ale nějak to nevnímáme, zůstáváme nohama na zemi a pracujeme furt tak, jak jsme si řekli a budeme posouvat podle toho plánu. Jak jsi zužil atmosféru a závěrečnou děkovačku? Tak užil jsem si to hrozně, protože jsem si to vždycky přál si tam jednou stoupnout a odřvat si to, takže jsem za to hrozně šťastný. Nebál jsi se, že zapomeneš slova před tolika lidmi? Tak já už to mám natrénovaný, protože v juniorce nebo v dorostu jsem vlastně jakoby řval
pokřik v šatně po vítězném zápase a měli jsme to úplně stejný, takže slova si pamatuju, si myslím, že na spaměť úplně. Takže v dorostu nebo v juniorce to byl jaký trénink na dnešní velkou premiéru? Tak to jsem, předtím jsem to tak nevnímal, ani jsem si to vůbec nepředstavoval v tom dorostu, že bych jednou mohl tady odehrát takovýhle utkání a ještě si tam stoupnout před ty lidi a pořvat si tu děkovačku, takže je to úžasný pocit. Martine, výhra nad Plzeň doma 1-0, jaké jsou pocity, jak bys utkání?